Poslechni si, co se za poslední měsíc dělo v naší komunitě. Jsme Česko Digital, expertní dobrovolníci, kteří pomáhají měnit Česko k lepšímu. A tohle je další díl našeho podcastu. Ahoj Česko Digital! Už víme, jak jste spokojeni s digitálními službami státu. Výsledky našich rozhovorů s občany a firmami nejsou úplně povzbudivé, ale máme plán, jak to změnit. Nezapomeňte se přihlásit na zářijovou online akci, kde vám představíme, jak mohou být neziskovky efektivnější díky našim zkušenostem z našeho projektu Nezisk Digital. A poslechněte si, jak konkrétně díky kurzu Nezisk Digital zlepšila své pracovní procesy organizace Blízký soused. Přejeme příjemný letní poslech. Horší trojka pro stát za digitální služby. Máme za sebou předběžný výzkum, anketu mezi klienty státu, občany a firmami. Ptali jsme se vás, jak jste spokojeni s digitálními službami státu, kde konkrétně vidíte jejich rezervy a co od nich vlastně očekáváte. Nepříliš uspokojivé výsledky vám přinášíme v novém článku na blog.česko.digital. Jak pomohl kurz Nezisk Digital organizaci Blízký soused? Blízký soused byla jednou z osmi neziskovek, která díky jarnímu kurzu Nezisk Digital teď funguje efektivněji a může lépe pomáhat svým klientům. Podle jejich vlastních slov se díky naší průvodkyni Janě Šibrové naučili nebo zjistili, že klíčové pro digitální transformaci je zapojit celý tým a sjednotit různé procesy, že místo dalších nástrojů stačí efektivně využívat ty stávající e-maily, kalendáře, OneDrive. Sloučit akce, absence i porady do jednoho přehledného systému pro online cally vyzkouší Microsoft Teams a nastaví si OneDrive a další službu i na telefonech svých komunitních pracovníků, aby vše hladce fungovalo i v terénu. A získali i cené pohledy z vnějšku a konkrétní rady, jak řešit technické problémy. Pomozte neziskovkám pracovat efektivněji pro podzimní běh kurzu, který startuje začátkem září, hledáme ještě dva technické konzultanty a konzultantky. Detailní popis role najdeš na našem webu. Digitální jednohubky uplynulého měsíce. Co nového? V Pomáháme digitál. V naší online příručce pro lidi ze sociálních služeb přibyly dva nové návody o komunikaci s klienty a bezpečnosti u aplikace Signál. Dva podobné návody na Messenger a návod, co je to Elbot a v čem je přínosný pro seniory. Příručka Pomáháme digitál se také objevila v newsletteru magazínu Siréna. Podcast Komunitní senzor vzduchu měří kvalitu ovzduší v Česku. Díky projektu Senzor vzduchu si můžeme být jistí, co právě dýcháme. V nové epizodě Poslouchat digitál si Lukáš Návesník povídá s Michálem Lažanem o komunitním měření kvality ovzduší a o tom, jak jsme na projektu společně pracovali v akcelerátoru Česko digitál. Zhluboka se nadechněte a puste si nový díl dostupný na podcastových platformách či YouTube Česko digitál. Rok 2023 Česko Digital. Chcete naservírovat, co všechno se nám podařilo v loňském roce a jaký měly naše aktivity dopad? Prolistujte si naši výroční zprávu. Odkaz v blogové verzi newsletteru. A jaké nás čekají akce? Efektivnější neziskovky. Využijte naše data i zkušenosti z projektu Nezisk Digital. 12. září 2024 9 až 1030 online na Google Meet. V kurzu Nezisk Digitál provázíme neziskové organizace digitální transformací a odemykáme jejich plný potenciál. Výzkum, metodika, pilotní i jarní běh kurzu jsou za námi a my vám rádi nazdílíme naše dosavadní výsledky, dobrou praxi, zajímavá data i cené informace a také vám nabídneme zapojení. Registrujte se na webu Česko Digital. Event nezisk digitál číslo jedna 16. října 2024 14 až 1530 a 18. října 2024 9 až 1030. Dvě skupiny neziskových organizací kurzu budou online prezentovat na Google Meet. Zjistěte, jak nejen pomocí digitálních nástrojů zlepšit efektivitu své neziskovky. Konkrétní ukázky, typy a zkušenosti vám nazdílejí účastníci našeho kurzu Nezisk Digital. Přímo z první ruky se dozvíte, jak zmapovali slabá místa i skutečné potřeby své organizace a představí vám, na jaké konkrétní problémy se zaměřili a proč. Eventy jsou tentokrát dva a v každém z nich vám svou dosavadní cestu kurzem odprezentuje 10 neziskovek. Registrace na oba termíny a podrobnější info k dispozici na webu Česko Jak navrhovat digitální řešení pro všechny? Workshop Česko na Maker Fair Brno 19. října 2024 11 až 13 hodin offline. Vyzkoušejte si, jaké je to být designérem digitálních řešení pro lidi, kteří mají k digitálnu daleko. Budeme vycházet ze zkušeností s naším oceněným projektem digitální inkluze. Projdeme ideační fází, vybrainstormujeme možná řešení a načrtneme jednoduché prototypy. Workshopem vás provedou designérky z Česko Digital Luisa Kotriová a Aneška Malčíková. Na workshopu je jen 15 míst. Účastníci musí mít koupenou vstupenku na Maker Faire Brno. Diskutuj o digitalizaci Česka. Digitální transformace státu, nástroje, inovace i podpultovky. Pojď se s námi bavit o všem, co souvisí s digitální budoucností Česka, která prospěje veřejné zprávě, nezisku i biznisu. Aktuální a nejžavější témata najdeš na Diskutuj digital. Tak neváhej a zapoj se do diskuze. a koho aktuálně hledáme? Připoj se k neziskové organizaci s největší komunitou expertních dobrovolníků, zástupců neziskových organizací, veřejné zprávy a biznesu v Evropě. Všechny pozice najdeš na našich stránkách. Chceš, aby ti náš newsletter chodil přímo do e-mailové schránky? Přihlas se k jeho odběru. Odkaz najdeš v patičce na webu nebo v blogové verzi newsletteru. Děkujeme, že tě baví poslouchat číst digital. Nezapomeň náš podcast odebírat, ať ti nic neuteče. A pokud ti náš podcast baví, určitě nás sdílej dál. Děkujeme. Tak, digitálu zdar! Končí další díl podcastu Česko Digital. Chceš být s námi u toho, když inovujeme Česko? Stačí se přidat do naší komunity expertních dobrovolníků. Více na česko.digital.